dostáváme se k herním balíčkům. To bude docela zajímavé. Začínáme únikem do přírody. Tady moc procházet to dvakrát nechci a spíše prostě se o tom nějak obecně pobavíme. Únik do přírody byl vůbec první herní balíček a bylo vidět, že tvůrci nějakým způsobem uvažují, jak vytvořit něco jiného než rozšíření, aby to lidi zabavilo a přitom to nemusí být nějaký velké rozšíření. Oni přesně říkali, že herní balíčky jsou menší části hry, kde chtějí jít více do hloubky. Co se tím snažím říct? Když vyjde rozšíření, život na venkově, život ve městě, je tam plno různých aspektů, život ve městě, nové kariéry, nové skilly a tak dále. Zatímco u těch herních balíčků si mohli říct jednu věc, opravdu do detailu, třeba jdeme se najíst a kromě toho, že můžete chodit do restaurace, tak tu restauraci můžete i vést. Je tam prostě ten detail, je tam ten, chápete, prostě je to víc propracované. Pak nám vyšlo něco jako únik do přírody, kde mi ta propracovanost tak nějak jako nebyla moc vidět. Dle mého únik do přírody je jeden z těch horších herních balíčků, ale já chápu to, byl to začátek, byla tam snaha prostě. Proto to dávám do kategorie, že to tak nějak asi jako ujde. Takový zlatý průměr možná bych ještě řekl, nebo lehký podprůměr. Dáváme se k návštěvě v lázních a tady bylo pro mě docela překvapivé. Překvapivé později, když si vezmeme, že můžeme restauraci vést a tak dále, že tady nemůžeme ty lázně vést. Nevím, jak by to bylo příliš vymyšleno a jak by to bylo do hloubky. Ale je tady toho opravdu hodně, máme tady nový podnik, lázně, OK, nová dovednost, wellness, OK, můžeme cvičit jogu, meditovat, dobře, a máme tam saunu a bahenní lázeň. Je tady docela hodně krásných předmětů ve tvorbě, ne ve tvorbě simíka, ale modu stavby a nákupu a vůbec jich tady bylo neskutečně hodně a vím, že jsem se nad tím až zastavil, co jsem říkal jsem si, wow, herní balíček a tolik novinek. Na druhou stranu, dle mého ten gameplay trošku pokulhává, ale pozor, máme tajné informace ze streamu oficiálního, že tenhle ten balíček, herní balíček, dostane update. Co to znamená? Netuším, ale bude nicméně nějakým způsobem vylepšen. Uvidíme, jak to bude. Nicméně pro mě lázně jsou docela dobré, já mám ten balíček rád, když si smíky jdu do lázní, tak si vždycky říkám OK, na jeden simíkovský den je tady toho dostatek, zabavím se tady, ale pak zase tam třeba do těla lázní dlouho nemusím. Jo, prostě na nějaké té stejné úrovni, jako prostě zahrada za domem, strašidelné věcičky, prostě chvilku to použijete a pak už to nějak nepotřebujete. Jdeme se najíst, je trošku něco jiného, miluju prostě ten fakt, že můžete chodit do restaurací, je to luxusní, je to úžasné, fakt, že můžete mít vlastní restauraci. Od dokonalosti vlastně tam chybí jenom ten fakt, že nemůžete vykonávat ty profese vy, nebo nemůžete tam případně najmout třeba simíky z vlastní domácnosti. To je docela škoda, asi by to bylo moc složité, nebo já nevím, molekulární kuchyně je úžasná. Já k tomu balíčku říkám dvě věci. První věc, je to zabagované jak prase. Druhá věc, a potřebuje to hodně odladit. A druhá věc, že nemůžete pracovat. Tudíž nedám to do kategorie potřebuji, ale dám to do kategorie zbožňuji. Jo, chápeme se? OK, here we go. Desem 4 upíři. Dle mého jeden z nejlépe zpracovaných nadpřirozených bytostí The Sims vůbec. Nové město, i když je malé, tak je překrásné a má skvělý vibe. A rád bych tam měl ještě jedno sousedství, ale bohužel. Domy, které tam jsou postavené, nádherné. Položky v režimu stavby, překrásné. A navíc, co je u nich fakt super, že si z nich vybavíte celý dům a vážně zůstanete stále v tom stejném stylu. Což je velice důležité, když vybavujete a máte nějaký opravdu velice rozdílný styl. Líbí se mi také, jak upíři fungují v momentě, kdy je jakoby nechcete, můžete odmítnout, maximálně vás někde vysají, ale to nějakým způsobem neovlivní simíka. Super nadpřirozené schopnosti, kdy můžete ovládat simíky, jsou taky podle mě fajn. Trošku by tenhle ten balíček potřeboval update. Dle mého, třeba s novými rozšířeními a tak dále. Dle mého, tenhle ten balíček prostě jednoduše zbožňuji. Dostáváme se do kategorie rodičovství. Tak, rodičovství, co bych řekl rodičovství? Poněkud takový skrytý herní balíček, dle mého. Velice podobně, jako bylo Hrádky osudu The Sims 3. Už jen právě díky tomu, že je to opravdu
zaměřeno na ten gameplay a méně třeba na nějaký gameplay, co týká tedy spojený s předměty. To znamená jako ta výchova, kárání, a naopak pochvaly. Co se týká předmětů, hezké předměty, docela málo interaktivních předmětů, což mě docela mrzelo, opravdu tady jsou nějaké ty školní projekty a tak dále. Já nevím, tohle je takový herní balíček, kdy já si říkám, on je fakt ve hře potřeba. Ale že bych ho nějakým způsobem miloval či zbožňoval, to se říct nedá. Tak já ho tam teda dám, je potřeba. Ale že bych ho úplně zbožňoval, nevím. Neumím si bez něho představit hru. Opravdu si bez toho neumím představit hru. Řeknu vám to takhle. Selva Dorada, už to vidím. Dobrodružství v džungli. Tak tohle je dle mého jeden z nejlépe zpracovaných dovolenkových míst. Miluju průzkování hrobky, miluju ty obrovské mapy, kde můžete chodit po džungli. Je docela škoda, že to pouze jedenkrát a pak už to vlastně tak jako nějak máte prozkoumáno a s tím prostě musíte počítat. Těch novinek tady v tom režimu stavby je docela hodně, režim Simíka zase až tak ne. V tom režimu stavby je to vážně hodně. Předměty nejsou příliš moc užitečné nebo použitelné. I tak, tohle to je jeden z mých nejoblíbenějších a užil jsem si ho, protože vám to zbožňuje. Strašně mě mrzí, že ta série, kterou jsem měl na svém kanálu, nebyla vůbec úspěšná a že vás to bohužel moc nebavilo. Smola. Ale mě to vážně bavilo. Strangerville. Oh, here we go. Je to tady. Je to tady. Největší kontroverze. Nejen, nebo jedna z největších kontroverzí, nejen co týká herních balíčků, ale i dle toho, co právě řeknu. Tohle je dle mého jeden z nejoblíbenějších herních balíčků a já, člověk, který naprosto miluje příběhy, fakt, že Sims vám prostě ten příběh nabídne a vy ten příběh nějakým způsobem hrajete, já to chápu. Je to divné, do The Sims to nějak moc nesedělo, ale prostě já, který mám strašně moc rád Stranger Things a viděl jsem kousek Roswell v Mexiko, to místo prostě je pro mě úplně ikonické. Ten příběh byl docela zajímavý, překvapivý pro mě. Odráží se to třeba na tom, jak odlišné to bylo, že tady třeba není až tak moc nových předmětů. Ten svět byl strašně malý a strašně překopírovaný a odbitý. Nicméně, já to dám do kategorie, že ten balíček potřebuji. A teď dovolte mi vysvětlit proč. Dal jsem ho tam proto, protože si myslím, že tohle je největší potenciál, který The Sims má, co se týká spin-offu. To znamená, měli jsme příběhy mazlíčku, příběhy ze života a tak dále. A myslím si, čistě můj názor, že pokud byste chtěli takovou experience mít i v The Sims 4, tak nám na to prostor je. Díky tomu, jak jsou ty světy oddělené, díky tomu, že vlastně můžete si koupit, co chcete. Tohle je potenciál. Ale dle mého by měla být vytvořena úplně nová kategorie příběhové balíčky. Do toho by měla patřit i výprava na Batu, kterou já tam i hned dám do a obejdu se bez něj. Ok, dáme to do nic moc. Jo, rozumíme si. Měla by to být úplně zvláštní kategorie, ať to nezabírá to místo na třeba zajímavý herní balíček. Ale tohle je cesta. Tohle je dle mého cesta. A nemusí to být, říkám, o šílené multidimenzionální mimozemské kytce, ale v klídečku by to mohlo být třeba nějaký příběh, nějaké opuštěné, já nevím, teenagerky, která vyrůstá s tím psem a kočkou a to ne, to jsou příběhy mazlíčku, ok, to se vracíme úplně jiné. Jo, prostě nějaký, řekněme, film nebo skoro až seriál s nějakými cutscénami, luxusně by to bylo. Ale musela být proto samotná kategorie. Proto to já vám tady čistě proto, že tady vidím obrovský potenciál. To je to hlavní. Říše kouzel. Říše kouzel byla pro mě docela překvapivým zklamáním. Svět byl nádherný. Animace, fábulové, úžasné. Množství kouzel a ten skill samotný neskutečné. Je vzali, jak by vzali upíry, ale všechno ještě víc znásobili. Je to tedy ale pro mě velice zvláštní nebo překvapivé, že ono to až zas tak moc dobře nefunguje. No. Nevím proč. Nějakého důvodu tenhle ten herní balíček už nebyl tak zábavný jako upíři. Z nějakého nelogického důvodu mi přišlo, že tady
bohužel vybrali místa, které jsou, kde se příliš moc nesoustředili a které jsou až příliš moc slepé, jako třeba fakt, že to letání jako štětí není nic jiného, než vzletí dohoru, nahoru a vrátit dolů na tom místě, kde mají být. Fakt to, že ty kouzla konec konců nejsou příliš použitelná v reálném světě a to je vždycky to, co já doufám, že prostě to budu moct používat při normálním hraní, skoro jako cheatování, že jo, nějakým způsobem. Ne, já nevím, já netuším. No, taky mi rozmrzlo třeba, když do obchodu se nemůžete používat dovnitř. Škoda, nepoužití potenciál. Proto říše kouzel, jako jsem dal upíry tady, tak já prostě dám, že říše kouzel je dobrá. Chybí mi tady interiér snu, jo, pardon, ještě batu. Já ještě by teda zmínil to batu. Já jsem to dal do kategorie nic moc. Já nevím, co to mám říct. Já mám Star Wars rád, sleduju spíše ty nové, nemusím moc ty staré. Tohle viděl jsem Mandaloriana, viděl jsem tu poslední sérii, ty poslední tři filmy. Jako jo, já chápu, že oni prostě chtěli využít to, že to mají tu licenci a vsimíci padají dobře, droidi jsou luxusní a tak trošku, jo, chápeme se. Je to úplně odlišné, když tu nehrní baliček nechcete mít, nemusíte ho mít. Když nechcete hrát, ta hra vás nějak nenutí na to batu jezdit a tak podobně. Ale zase si říkám, prostě měl by to být úplně nějaká zvlášť série prostě, která vychází úplně bokem. Také se nemyslím, že Star Wars je nejlepší pick pro hráče The Sims, ten nejlepší výběr, to podle mě úplně není. Myslím si, že kdyby se spojili s jinou značkou a možná třeba hned od toho Disneyho můžou zůstat podle mě, tak by to bylo lepší, ale to je čistě můj názor. Dostáváme se k interiéru snu a interiér snu je strašně rozporuplný herní balíček. Za totiž mízí to slovo herní. Kariéra je zajímavá, nicméně docela stereotypní a docela málo promakaná. Repetitivní, to jsem už neříkal. Naopak předměty, které tady přicházejí a jejich využití, to znamená různé skládačky a tak dále, množství, které tady toho je, ty postele, všechno, co tady vlastně vidíte, je použitelné 100%. Tak až jako mi je škoda v momentu tomu dávat nějaké nízké hodnocení. Já takhle už ani umístit nemůžu, protože tu ikonku tady nemám a akorát jsem přišel na to, jak se ta ikonka přidává. Divné. Ale myslím si, upřímně, že by měla být někde do kategorie dobré. To znamená, dal bych ji tady. Nezbožňuji to, je to prostě dobré.